Jaroslav, nejprve dotaz vlastně na to, co máš na hlavě. To je kšeltovka s logem a symbolem, který si vymyslel sám Jiří. Co pro tebe ale třeba to logo, ten symbol znamená? To logo, ten symbol, no ono to znamená to, že je to ta naše společná cesta. Já ten symbol mám taky jakoby rád, máme ho každý nějak upgradeovaný a je to ten směr a ta cesta a to, za čím chceme jít, takže toto značí. Jiří půjde do zápasu vlastně skoro po roce a půl. Jsi ty jako trenér z toho nějak trošku nervózní, nebo máš nějak jiný pocity? Ne, opravdu ne, jako trenér už fakt nejsem nervózní, ani při jakékoliv situaci, dá se říct. A ta pauza byla prostě nutná, bylo to prostě to dát dohromady to rameno, zotavit se a pokračovat dál v přípravě. Takže ten zápas měl být, dá se říct, loni, že jo, v prosinci taky s Gourem. Teďka to tak akorát vyšlo, Jiří je na tom líp, je spravený, uzdravený a nějak to, dá se říct, jako nevnímáme, že to je tak dlouhá pauza. Pořád jedeme stejně a pořád se připravujeme a zlepšujeme. Takže vše bylo tak, jak mělo být a Jirkovi to prospělo? My to tak bereme celkově s tou naší filozofií, že jo. Všechno se děje tak, jak má, prostě je to tak, jak je, jo. Teďka všichni řešili Johna Jonese a všichni se nás ptali na to, co říkáme, že jsme common event a takhle a dívej, najednou se to změnilo a najednou jsme main event, takže věci se dějí tak, jak mají a my doufáme, že Jiří bude zdravý a všechno dospěje ke zdárnému konci. Bylo ti trošku přece jenom Johna Jonese líto, jakožto takové legendy? Je pravda, že když to tam někde vylovím vzadu v hlavě, protože já se na to vůbec nesoustředím. Jo, já se soustředím na Jirku, jenom na Jirku a na to, co se děje kolem, teďka prostě nemyslím a jako nevnímám to. Takže i to, že je to v Madison Square Garden a že to je teďka hlavní zápas, vůbec to nebereme. Jo? Zažili jsme i plný haly v Japonsku nebo prázdnou halu v Abu Dhabi a prostě jdeme zápasy, jdeme tam vykonat to, co proč tam jedeme, jo, a to okolo, to nám zase docvakne až asi potom. Zmínil jsi Glovera, to je Rusk, se kterým jste měli do druhého zápasu. Glover tady bude, tedy v New Yorku, ale bude v rohu soupeře Alexe Pereiry. Co to pro tebe znamená? Protože já vím, že ty Glovera velmi respektuješ, uznáváš a najednou bude teda napovídat, našeptávat na druhé straně. Tak je tam ta zkušenost, že jsme se poznali, že jo, v tom našem prvním zápase a Glovera samozřejmě ctím, je to zkušený borec a vynikající fighter a bude připravovat Alexe, samozřejmě má možná nějaké rady pro něj na Jiřího, ale my jsme si myslím, že se ještě zlepšili a i Glover, věřím, že bude překvapen, jak se Jiří změnil. Můžeš alespoň trochu naznačit, v jakém směru podle tebe udělal Jiří největší třeba posun? Je to v tom, co chceme všichni a co chce Jiří. Prostě zdokonalovat se a ten boj, byť třeba by nebyl pro diváky tak atraktivní, tak chceme to ukončovat rychleji, přesněji, nedělat chyby. A v tomhle se posunujeme. Jo? A v tomhle je to prostě lepší a lepší. Proto jsme vzali do týmu i prostě třeba Honzu Stacha, který prostě je specialista tady na grappling, na BJJ, ale jsou tam takové ty doplňky, ty střípky, z kterých prostě to skládáme, a aby ten Jiří byl klidnější, aby byl prostě víc v pohodě a aby měl větší přehled. Závěrem, a ty jsi právě Jiřímu před už, ať jde napočítám kolika lety, ukázal knihu pěti kruhů, představil tu samurajskou mentalitu. Teď jsme v prodejně, první prodejně Jirky, a je to tady hodně znát, přece samuraj vyobrazený a všechno. Co tohle pro tebe znamená, ten vývoj? Mně je to prostě jakoby tak blízký, že říkám, my jsme s Jiřím strašně dobří přátelé ještě navíc a máme společnou tu mysl, tady tuhle, tu bojovou. Jo? A ti samurajové byli prostě jedni z nejlepších bojovníků na světě a v historii a je tam ta kniha Bushido, ten kodex, co je nám blízký oběma, takže mě to těší a je to ta cesta, kterou spolu jedeme, takže je to tak.